To jste na hlavní dinosauru. Tak dneska budeme dělat otázky na dinosaury. Doufám, že... Tak jo, pravda, nebo lež, to může taky říkat. Tak jo, třeba dáme tam, jaký jo tam. Já tam nějaký nalistuji. Tady. Je pravda, že Paracelsus se nebo žil západ severní Ameriky od Kanady až po Nové Mexiko? Tik 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to pravda. Dá. Je pravda, že Paracelsus vážil nějak kolem 3,5 kilogramu, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kdo napsal to? Nebo něco jiného? Je to lež. Dál. Byl Paracelsus bíložravý nebo masožravý? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No, když jsem bíložravý, je to správně. Nejdřív vám ho ukážu. Jestli chcete vidět svého dinosaura, kterýho jsme to dělali, to byl on. Třeba teď děláme na. Otrodon. Je pravda, že Tudon čekajte, já se ještě na něco kouknu. Já to snad dělám. Tak jo. Trudon, je pravda, že bydlel na Frodi, kde se objevoval 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne. Západ je správná odpověď je západ Severní Ameriky. Dá. Co je? Byl masožravý, bíložravý nebo všežravý?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nie. Byłem to wszyscy z nami. Asi dva kilogramy. Je to pravda? 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne. Je to lež. Má 50 kilogramů. Dlouho teď. To tam moc není vidět, ale aspoň já mu trošku ukážu. Je to pravda, že se tady objevila 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Kdo napsal ano, to správně. Měl nějak kolem... Ne. 10 gramů. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne. A to byla lež. Měl nějak kolem 2, 1 až 2 tun. Byl masožravý, všežravý nebo bíložravý. 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Byl masožravý. Ještě možná poslední. Proč je ráto? Za severní Amerika je vydral asi, nebo ne? Tik, tak, tik, tak, tik. Ne. Vydral v kuse. Za... Tady počkejte, tady je ten Kentaurus. Já jsem vám zapomněla. Dál. Měl nějak 2 tuny asi. Pravda nebo náš? Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik, tak. Měl asi 8 tun. Byl masožravý, bíložravý nebo všežravý. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Je bíložravý. Nechám si tady něco. Tak, tady máte ho.
To by bylo všechno. A ještě něco se vám chtěla říct. Dám vám hádanku. Napište mi to do komentářů. Kolik si myslíte, že má T-Rex zubů?